Takže čus lidi, já vás zdravím u takového dalšího dílu naší série minihry a dneska tu jsem jako obvykle s Pepou. Čau. A já si ho dám víc na hlas, abyste ho slyšeli. A dneska hrajeme Bed Wars na Origo serveru, jmenuje se Gome HD, podle mě ho všichni znáte. A což je samozřejmě dobře, že ho všichni znáte, protože abychom vám to nevysvětlovali. Je to server pro Origo Minecrafty a kdybyste nějaký šramot slyšeli, tak to prosím vás omluvte. Pojď, Pepíno. Jo, dobrý, v pohodě. Ještě víc zlasitím. A tady postavím k ironům, těm ostrůvkům, jo? OK. Hej, chybí mi pár bloků, dělej, pojď. Dělej, jeden blok. Ne. Pojď, honem. Když tak, jestli tohle byla tvoje ségra, tak... Nope, ty mě neschodíš, ty jeden. Bacha, hošku. On má tyčku. No jasně, on má tyčku. Bacha, jde na nás, pojď ho zabít. Zabil ho? Ne, on nám točí postav. Tak teď jste slyšeli náš slavný konec, tyjo? Jo, sejmuli jsme ho. No tak tohle bylo fér. Ale naše přeci jeden gold a já ti koupím license. Já už mám. Tak dáš si to a já ti koupím license? Dobře. Ne, luk spíš, ne? Ne, license spíš. Ale já chci luk. No. Tak jako? Ale já nemám. No, Dobře. jo, já nemám ty bloky. Luk, jo? Luk, no, prosím tě. Jo, já si potřebuji koupit bločky. Tady. Neboj, prosím tě. Co si o mě myslíš? No, i když já někdy fakticky... Jo, to já si to koupím. Tak, meč. Jinak doufám, že všichni víte, co je Bed Wars. Jinak to je... Jsme to asi dvakrát? Nebo jednou? No. A je to prostě o tom, že tady máte postavení, musíte vůbec stavět. A máte střed, máte bronzy, které jsou začáteční, potom tady máte irony a potom tady máte zlato. Zlato je to nejlepší, ty bronzy jsou nejzákladnější a za to si potom můžete kupovat lepší věci, vybavení a tak. Ale není to na všech ostrovech, jak na všech mapách takhle, že tady je gold, je tam i bronze a není tady i ten, jak bych to řekl, ten iron. To není na všech mapách. Já si tam určitě první, já si to stejně nekoupím. Teď já se ho budu teď kupovat. Co jsi mi to koupil? Co jsi mi to hodil teda? Pardon. Ale ráno jsem ti dal. Já potřebuji ještě jeden na nejlepší chestplate. Hele, pojď napřed. Čekej, jo, ono se to už spavnulo, je, to byl sek, počkej. Čekaj na mno. Čekaj. Chtěla bych to jeden gol. Ten gol, na střed. Ok, já bych na to byl. Nemáš jeden gol? Ne. A blue jsou dole. Ne, já jsem si na něj nedával bacha. Tak je spectator. Ach jo. Sejmi toho žvrťáka, ty nemáš luk. Já nemám luk, já mám iPhone. Bacha ze zádu. Jo, jenom sejme. Jo, sejmu ho. A blbec. Sejme ho, ty nesejme. Mám luk. Tak si na něj běž, no ty. Dělej, sejmi ho, pojď. Pěkně. A když si koupit luk, tak je nesmím do sejmout. Neboj, úplně v pohodě, bacha zelenej.
Jo, ten je úplně v pohodě, ten jde na modrým, ne? Ty jsi už jenom si našetřit na jeden gol, tak mám ten lepší ruk. OK. Ty jsi dostal kolik těch? Já mám 7. Co to je? Počkat, to je nějaká kárka. Já jdu řídit. A jedem. Ach jo. Pepa, těží nebo tverkuje. Konečně, bože. Ach jo. Pepa běží, ale pojď, Pepo, běž. Saj mi toho týpka, bacha, je jich tam 1, 2, 3, 4, 5? Ne, to je to určitě ne. No. Pojď, Pepo, pozor! Pojď, bacha, šija po tobě. Šija. A Pepa běží. A potom natahuje luk a střílí potom, kdo po něm střílel, mně se to nějak seká. Jo, dobrý. Pepa běží. Teda spíš střílí. Oba dva střílej našeho týmu. Jej. Běž, dostav cestu na ty irony, tady je úplně mega moc toho ironu. Já nepotřebuji ironu. A já vlastně jo. A na druhé straně ještě víc, tyjo. What the fuck, to je hodně ironu, tyjo. Počkám, ne. Sakra, já se zapomněl na to. Že když se k němu přiblížím, tak je to blbý. Pojď. Sej mi je, tyjo. Pepo, běž ráž. Pojď. To nevá. Pojď. Pepušo, pojď. Postav to. Pozor. Já tě budu krejt svým tělem. I když jsem jenom vzduch. Pojď, kámo, pojď. Střílí po tobě jenom jeden. To je ten Xedoman, nebo co to je? Jak se jmenuje? Už ho zabili, počkej, zabili ho. No, oni mají taky luky. Senja, pojď, kámo, pojď. Pojď, pěkně. Pojď a střílej po nich. Střílej, nedej se. Už jsou tam, už jich tam jsou 3 a jeden má gold jablíčko. Pojď, kámo, pojď. Ten váš tam beraš? Pojď, honem. Tak ne, no. Pojď, kámo, pojď. Pojď a Pepa. No. On mi ubírá strašně moc, těm to nešlo. Já vím. A vlastně já teď udělám střih, až si zase připojíme po dlouhém připojování do arény, tak vám dáme vědět, takže čus. Takže čus, už nám to začíná, už nám to teda začalo. A teď jsme na mapě, nevím jaká je to mapa. Klasik. Jo, klasik. A já za chvilku budu muset končit, což mě trošku mrzí. Ale snad vám to nevadí, že jo. Takže to asi celý nedohráme. Takže trošku škoda. No, to čapkáva. No, bože, no. Ty stavíš, Pepino? Už jo. Mečando si koupíme. Pepino, pojď, stavěj, už jsme dál než oni. No, nebo možná teda. Pojď, kámo, pojď, stavěj. Tam jdem. Jdem bok nahoru, když takhle.
No jasně, ale schodil jsem jednoho. Já taky, jo, já jsem jednoho schodil. Na postel. Já jsem ty jsi schodil jednoho, já druhýho. Aha, ty jsi nedělal? Ok, no. No tak jako jasně. Takže tady si to nakoupíme. Jo, já za chvilku teda musím končit. Což teda udělám takový teda až s Pepou. Dokud oni nebudou mít žádné věci. Pojď Pepíku. Jo. A omlouvám se za to, že musím fakt končit. To je takový malý nedostatek, no. Já mám tady tu cestu přípo. Jak se tomu říká, jak to bylo rozšířen. Počkej, co my jsme? My jsme... Pojď do ní. Co to? No, já si mě zabil. Jo, jdeš jim na postel. Čekej. Si koupím lepší. A tady je gold, tak počkej, já si koupím. Tak to nebyl trošku blbý hráč. Čekej, já jdu za tebou, jo? Pepino. My jsme červení? No, já jsem to nejde, když oni mají večer a ráno. To bylo úplně super, čus. Ne, já jsem se letěl zase. No, tak myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Já fakt musím končit, takže pro tohle video to bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Už tak zanechte like. Pozor, Pepino! Tak nic, no, musíme nechtět zase. Zanechte like, zanechte odběr, komentář a tak dále. Snad to znáte. Takže čus, já se s váma loučím, Pepa se s váma loučí. Čus! No. Ahoj!